Čaute lidičky, tady váš oblíbený youtuber Azo99. Dneska budeme hrát Brawl Stars s mojím kamarádem. Pověz ahoj. A teraz ideme hrát. Zapneme si a hrajeme spolu. Mně spadla táto epická nevím co, a to je jedno a jdeme. Máme teda Rainbow a nevadí. Wow. Ne. A oni nám dali gól, nevadí lidi, nevadí. Na to bude mě pek. Na to nehraju. Lidičky, dajte odběr do like. A ďakujeme lidičky, mi dali napište, kdo mi dal like a odběr. Co to byl? Já půjdu mírám. Já vím, lístky. Já si to nepřipojím. A nevadí. Nevadí, kámo. To dáme. Yes. Lístky dali. Yes, a máme gól. Budeme oslavovat. Natočím a stream, lidičky, já nevím. A oni nám dali gól, já to nehraju, kokos. Já to vůbec nehraju. Nevadí, pojďme, či ono. Ne. Давай. Dajte odběr like. Jdeme do Osekovu a uvidíme a prohrajeme video. Já jsem Áta lidičky dneska, to je středa, na to oblíbená středa a jdeme. A jak se máš tam? Zajtra máme volno, určitě natočím video. Určitě, víš co, natočíme video. Dnes s někým. Natočíme video, stream, uvidím, jak to dopadne. GG, kámo, on skapal. Ano, a já mám 9. Já jdu z druhé strany. Yes! Lidičky! Lidičky, dajte odběr, like! Já to vyhrál! Yes! Jsme rádi! Oslavujeme to. Nevadí. To máme. A dost chce a může s náma jít hrát Brawl Stars. Dobré, lidičky, vyměníme si oné. No, tam, dobré. Jdeme. Ano, co se tam robí? Prosím?
Tam to se robí, nevíš? Já vím, padlo nám méně nám spadly hráči. Já mám oni všichni umírají. Raz, dva, tři. Yes, vyhráli lidi, dajte odběr, like na to. Možná to bude, asi to budu končit, je byla minus a to, nesu, to bylo tak dlouhé, potom bude se to zle stříhat, jedíšky, chápete. A možná tady dám a různé momenty a tak, jak chcete. Možná tam dám a momenty, jak vyhrávám, toto video končím, dajte odběr.